Dobrý den, Pavle. Jsem hrozně ráda, že se opět takhle setkáváme. Bavili jsme se, než jsme začali natáčet, o zajímavém tématu, kdy je čas na změnu kadeřníka. Je to o pocitu. Všechno je to o tom, jak se člověk cítí. Ve chvíli, kdy máte pocit, že něco není v pořádku, že vaše vlasy nevypadají tak dobře, jak byste si přála, ve chvíli, kdy třeba ale i se službou kadeřníka, kam chodíte, přestáváte být spokojená. Jo? Je to, zpravidla tam nebývá jeden zásadní impuls, i když někdy jistě taky, ale je to věc, která se vyvíjí. Zpravidla, když přijete ke kadeřníkovi, tak první otázka od kadeřníka, jak to chcete, to je špatně. Takže v ten okamžik já bych z takovýhleho kadeřnictví odešel. Těžko poradit jednoznačně přesně, jak poznat dobré kadeřnictví, dobrého kadeřníka. Určitě je dobré nechat si poradit od někoho, ke komu máte důvěru, ale u koho zároveň vidíte, že to je to, co byste si přáli, ne konkrétní střih účes, ale ta, řekněme, ta kvalita provedení. Je to o tom zaprvně podívat se třeba, když už dostanu doporučení, tak jako nejen slepě následovat, ale prostě podívat se na jejich práce, na jejich reference, domluvit si tam konzultaci ještě než přijdu na tu službu. U mě konkrétně je konzultace součástí první návštěvy automaticky, kdy vlastně klidně i půl hodiny si s klientem povídáme o tom, co opravdu od těch vlasů potřebuje. Jo, kolik krát člověk přijde s tím, že potřebuje změnu, ale ta změna nemusí být z dlouhých na krátký, ale ta změna může být spíše pocitová jenom v tom, že tomu člověku ukážu, že to, co on má a zná a umí, se dá dělat trošičku jinak, tak aby ten výsledek byl výrazně, jakoby pocitově jiný. Pavle, děkuju, máme za sebou nádhernou proměnu, bylo to fantastický s vámi dělat, ale co hlavně, vypadám úplně jinak. Jsem rád, že záříte, tak jak záříte, že vypadáte spokojeně. To je na tomto krásný, že spousta lidí se právě trápí se s vlasama, neví, co s nima, nikdo jim s nima ani neporadí, protože ta kadeřnice jim to prostě vyfouká takhle do toho objemu, v zásadě zafouká ty chyby v těch střihýzích a podobně a nedokážou využít ten potenciál těch vlasů a přitom ty přirozené vlny dokážou být opravdu tak krásný. A ještě navíc po každý drobnou změnou úpravy to může vypadat úplně jinak. Skvěle, děkuji. Já myslím, že to opravdu dopadlo skvěle. Moc vám děkuji, uvidíme se na další akci. Budu se těšit, díky moc. Naschledanou. Naschledanou.